Kultura města vás zve na recital Jaromíra Nohavici. Přijďte si vychutnat nezapomenutelné písně osobitého ostravského barda Jarka Nohavici za doprovodu klavíristy Roberta Kušmierského a kytaristy Pavla Plánky. Ve středu 22. března do Domu kultury. Když při mě stál. Folkový písničkář Jaromír Nohavica. Středa 22. března v 19 hodin. Velký sál Domu kultury. Předprodej vstupenek na recepci Domu kultury v infocentru a na www.vstupenka.cz. Více informací na www.kultura.mb.cz.